Myslím, že dneska za něj už nic chytrýho nevypadne. Do tebe nikdy nic chytrýho nevypadlo. Chceš tančit to? Ty by to chtěl mě tížej. Tančit to. Já nevím, čo. Ukaž mi to, já chci taky. Já chci taky. Mle. Je. Ty jsi stále, já dneska si spát nepůjdu, jak. Já asi taky ne. Jdej mi tančit to, snad mi. To nemá studený ruce? No, já to nemůžu. Ty umřu? Ještě ne. No, jak to smrtka vypadáš. Ty taky? Natáčím. Ale hlavně už nikdy nikdo nemůžu. Já se to přiblížím, co to je za to? Jo, to jsem měla tvá Danielka. Ne, tohle. Kudy to ubalo? Ale mě už nikdy nikdo neuví. Mokrý vosy, nemám sen. Želečka nikde v prděli. Zima sama trčená. Úplně jsme tady make-up a já mám v buzno. Já jsem rozmažená, ale v želeným asi nemám. Fajn nemám, vole. Vole, balzám. Typický blondětý problém, vole. To je hlučný. Zuzu už končí.